Nás jenom suploval. Jenom suploval. A jak na vás působil? Byl jako mírnej, v pohodě. Nějaký další vzpomínky na ně, nebo jakože... Ne, nemám. A myslíte si, že ten útočník mohl mít třeba nějaký důvod vlastně, jako proč to takhle řešit? Těžko říct. Mně to přišel jako starý klidný pán, jako bezkontaktní, jako, že by nějak, nějaký problémy nebo tak, tak to ne. Bezkontaktní? Jo, takhle, bezkonfliktní, přesně. A třeba ten žák, potkali jste ho někdy? Víte, o koho se... Nevíme. Nevíme. Na nic. Jo. A třeba k té situaci obecně, co vlastně se dělo, jak vám to bylo oznámeno nebo tak? No, prakticky nijak. Všimli jsme si policie. Takhle nějak. Do poslední chvíle jsme vlastně nevěděli, co se doopravdy stalo a pak vlastně všechno, co jsme se dozvěděli, tak bylo víceméně z internetu, že už ještě dřív, než nám to řekli, tak bychom to četli na internetu nebo tak. A co na to říkáte obecně, že se to děje na vaší škole? Bojíte se teď? To no, je docela ani šok. Ne. Trošku šok, ale jako strach to ne. Co vy? Ale to nevšední událost. Co tak říkáte na tu situaci teďka, co se děje? Na vaší škole? Tak, nevím, no, tak to hrozný. No. Asi jako... Čekali byste to někdy z toho? Ne, vůbec. A tak bojíte se třeba? No. Teď jako celkem jako docela, jo. No. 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 Tak to jsem měl předtím, ale teď je trochu větší. Teď máte ještě větší strach. No, tak jako... Byl normální, jo? Byl fóry. Byl to prostě jako účel jako každý druhý, no. Jo. Byl jako... Nezdál se vám nějaký třeba konfliktní nebo tak? Ne, určitě ne. Právě ne, vůbec naopak. A třeba ten žák, potkali jste ho, víte, o koho se jedná? Bohužel jsme neviděli, vůbec toho žáka jsme vůbec neviděli. Vůbec jsme nestřetli nic. Teď nám třeba svými slovy popište, jak to na vás působí tohleto celý. Je to velký bizár, jako. Že se tohle vůbec může stát, je to fakt bizár, jako. Je to prostě z ničeho nic, jako vůbec jsme to nečekali, nebo sanitka, policisti před školou a jako jsme si říkali, co se děje. Potom jako jsme slyšeli, jako co se stalo a no, byl to jako šok, no, jako, co na to, nevím, co není na to říct, no.